Ahojte kamarádi, vítám vás z mého dalšího videjka. Jsem na řece Moravském Krumlově a mám tady s sebou magnet, takže dneska máme magnet fishing, tak doufám, že něco ulovím. Je to rok, co jsem byl naposledy na téhle řece, tak doufám, že něco vylovím. Takže první hod, tak doufám, že si něco vylovíme. Doufám, že nepotápěč. Zatím nic. Byl jsem tady před rokem naposledy a nalezl jsem tam, jak jste viděli, žehličku. Kdybych aspoň teď vylovil třeba aspoň to prkno. To je žehličce. Tam nic není. Musím to hodit někam jinam. Nebo že by něco? Ale jo, mám nějaký hřebíček nebo něco, nebo drát. Takže první, další takový, kolikátý asi druhý hod a nějaký drátek. Takže dalšího něco. Tam není. Opět nic. Zkusím něco asi k tomu mostu. Tak jsem tady u toho mostu a tady v těchto místech tady bylo naskládané železo, co jsem vylovil z téhle řeky. Byla tam i ta žehlička. A na mostě je kdo? Si ho někdo zná? Ano, je to DJ Antonio, který se mnou bývá někdy na streamech a má se mnou i několik videí. A takže mě to i natáčí moje magnetování. Tady ho mám, toho svého krásavce. Tady na 200 kg. Takže to asi tam hodím asi tady sem. Hele, takže zase po nějakém roce hážu tady do téhle řeky. Doufám, že něco vylovím. Doufám, že mě to tam neuletí. To bych si měl asi v prvořadě asi uvázat, že jo? To už bys měl, no. Nebo ti to uletí celý do vody. To mám zacuckaný a úplně jako divej. Zase bude muchlováčka. Musel. Možná se vám zdá, že bylo to lano bylo delší, protože ono bylo opravdu delší. A já jsem se ho zkrátil. Zbytek lana je tamhle. Prostě jsem ho neuřízal, ale rozvázal. Takže jdem. Jdeme na to, jo? No, tak čujte. A teď nějakého potápěča. A nějaká větvička tam. Sledujete to lidi? Co je na dně té řeky? Tam plave nějaký klacek. Bez úspěchu.
Ale jo. Tady mám vlastně ještě zapomenutý ten hřebíček, co jsem tam měl. Ten dám bokem. Ale tady nějaký, co si, tohle. To dám sem. Já aspoň to budu vědět tady, že to mám. A bacha na stromy, prej. Říkali. Ty vole. Tady něco bylo, mě to zachytlo a mě to se upustilo. Tam někde. A? Něco se mě tam zachytlo. Ty brďo, viděli jste to? To bylo našponovaný. Ale tam něco bude určitě. A mně se to zachytlo. Kurník. Musím znova hodit. Jo, bacha na stromy. Bacha na stromy. A hlavně to háčíš na větve. Jo, tady něco je. Ty brďo. Jo, lidi, tam něco je. Ale to ne... Do prdele. Taky. A nechce to jít ven, co? Ne, on tam něco je, ale nechce se to odlepí. Když se podíváte, tak to je našponovaný. Tak se to úplně uvolní. To je nějaký divný. To je fakt lidi. To je nějaký... Asi tam ten asi polezeš. A nevím, kolik má stupňů voda. Hej, bylo by to ale zajímavé. Ale fakt tam něco je, jako. Tam něco je, ale... Je to úplně našponovaný, člověče. No, vždycky to cvakne, úplně to jde si, že to cvakne. Tam něco. A? Se to nějak uvolňuje? Nevím. Takže já nebudu se tím nějak zabývat, co tam je. Nevytáhnu a do vody nepolezu. No, ale úplně studená, já nemám rukavice a jak je to lano úplně mokrý, tak to úplně pěkně zbe. A když je už tady jako teda březen, ale furt je kosa. Doufám, že tady něco chytneme. Nic tam není. A? Tyjo, tam taky něco bylo. Tam něco taky bylo. Taky vestak borda. A nebo špunt té řeky. Bych náhodou nevytáhla.
Karle, to je našponovaný. Jenom v nějakým místě. Teď je to našponovaný? Nejde to. To vždycky odlepit. Tam něco bude. Buď asi jak stavěli ten most, tak nějaký železo tady z jako schodišťák nebo něco tady z té podlahy třeba z toho mostu nějaký kousky. Protože jsem tady lovil samé trubky a takové věci. Bylo tady toho docela požehnaně, docela dost. Takže možná nějaký, který je zarytý v tom bahně a nejde ven. To bych chtěl fakt tam opravdu líst, ale já tam nepolezu, protože fakt je kosa. Takže to zkusím hodit někam teď jinam. Aká stromy prej. Bacha, stromy prej. Táhnu to po tom dně, kvěče a nic. Nic. Zase na druhou stranu to hodím. A nic tam není. To je nic. Ale tady v těch místech, to fakt něco je, tady v těch místech. Tam něco jako je, to jde vidět, že to je našponovaný. Něco tam prostě je, no. Co to mám říct? Nic tam nevytáhnu, ale žádný úspěch. Půjdeme asi někam jinam. Zkusíme z břehu to tam hodit třeba. Tak tady z toho břehu to zkusím, ne? Co říkáš? Vyzkoušíme. Tak další nějaký, nevím kolikátý pokus, ale budu tam házet, dokud něco nevytáhnu. Třeba i toho potápěča. Potápěča vytáhneme. Nebo nějakého rybáře. Zapomenutý. Je zapomenutý. Nic. No, kdybys ho vytáhl, ten by nám dal. Nic. Takže nic. Že bychom jenom vytáhli ten hřebíček a nějaký kus, co si jaký, jakože odvaní plíšek nebo něco takového. Nějaký divný. Asi jsem to už leni asi všechno vytáhal, ale kromě tam toho, to co nešlo vytáhnout, no, to nejde. Prostě. To asi ven nepůjde. To je asi hodně těžký, to bychom asi nevytáhli. Báhně, je to tam zarvaný, na tom dně, tak ono to nejde. Tam není. To tady.
Sledujete to. Ale sbírá. Konzervy tady normálně, lidi tady normálně nechají konzervy. Kukuřice, rybáři, no, to mají tu navnadý na své rybičky. Bez úspěchu, hele, pojďme. Lidi, visí to tam. Tak to byl dobrý hod, ale fakt to jsem nečekal. To jako fakt to jsem tam nechtěl takhle hodit, jo. Je, ale dobrý hod. Zaháknutý. Super. Mám pozor na stromy a už tam byl. Super. Ty vole. No nic, no prostě je to. Lidi, kapánek se nám to nepovedlo. Vy se couráš, po? Někdo pronásleduje. Já tě pronásleduju, neboj. Já jsem za tebou. A fajn. No. Takže já tady něco nahodím. Doufám, že já tam nezahučím a nezaháknu se jak předtím tam na té druhé straně, jak jsem zahákl strom. Tak doufám, že tady nezahučím a vypadlo teda poprav. No nic, tak to tam. O, jsem něco objevil. Taky na to koukám, hele. Jsem něco objevil, člověče. Lidi, to je krása. To je pěkný, co, Kájo? To jo. A nic, hodil jsem to tam a nic, prostě to je mrtvá. To jsou kameny. No. Zas tam něco měl. Ne, to byly kameny tam jsou. Jo, No, asi jo. tak se zahákl. Nic. Nulová. To je nulový. Zás bych tam nacházel. No, to uzní to. Asi. Budu takhle v půlce někde. Kájo, lov. Možná něco chytnem. Možná i kapra. No, utopenca. Možná i kapra, Kájo. Hele, čum. Našli jsme korunu. Hele, koruna. Člověče, koruna. Piča, ne? No. Ty, prdě. Normálně fakt, že koruna. Vidíte to? Hele, úspěch, koruna, aspoň jsme vydělali korunu, hele. Fakt. Ještě dalších, by aspoň 20 tam byla. Zase na stromě lidi. Lovíme šišky.
druhé strany pojď. Teď to zkusím tady ze spoda. Ten most asi je, ty brďo, šli jsme dlouho, asi nějakých pomalu, je to tady nějakých půl kiláků. A tady je ten druhý, taky velký most, taky veliký. Tady snad, to snad půjde. Uvázat si to na ruku radši, protože než by mě to uletělo do té vody a pak já to lovit tady. To bych nechtěl. Uzlík jsem mě tam udělal. Nějaký, zase nějaký borda. Další hod. Teď mě to chytne sumec a je to tady magnet bude ve křtánu slunce. Nevím, jestli tady jsou slunci, to fakt nevím. Já taky ne. Já se ani potom pídit nebudu. Nic. Bez úspěch. Dneska se marný. Je to marný. Vy aspoň to víčko od piva nebo něco. No, nějaký zase kamínky takové. A tady něco železného tady. Nějaký hřebiček, ale tohle to jsou kamínky nějaký. A nepotřebuji. Nic. Snad. Jo. Kamen. Lidi nějaký. A to vadí. Nic. Nic tady není.
Je docela zebou a i ruce zmrzly už. Takže je to bez úspěchu dneska. No, úspěch jako byl akorát, že jsme vylovili korunu a to vám ukážu teď. Ty nálezy, tady jsou ty nálezy, které jsme vylovili, takže tady máme první, co bylo ten hřebiček. Jako co si je tady tohle, nevím, nějaký drát. Pak byl nějaký plíšek takový jaký, nevím, ale tady, ale lidi, koukejte, moje koruna, česká, naša, platná. A kdyby aspoň byla desítikačka, nezlobil bych se, ale z roku 2003, si to půjde vidět. Asi těžko. 2003. Takže platná. Takže půjdeme do obchodu a koupit si asi aspoň rohlík, to asi nekoupím, že jo, ale to už. Takže to bylo pro dneska tohleto video. Takže sdílet, lajkovat, odebírat. Takže se mějte a zase u dalšího nějakého videa. Čau.